Vítám vás u 476. vysílání z Hoštecké radnice. A první slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky Milanu Konfrštovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. V dnešním vysílání bych se chtěl vrátit k veřejnému zasedání zastupitelstva města, které proběhlo 30. března od 17 hodin v obřadní síni městského úřadu. Na programu byla zpráva o činnosti rady města, blok informací k rozpočtům, hospodaření a majetku, to znamená hodnocení rozpočtu za rok 2015, za první dva měsíce roku 2016, schvalovalo se rozpočtové opatření, finanční dar pro TJ Sokol Hoštka, pro hoštecké děti a hospodaření základní a mateřské školy. Dále byly na programu připomínky spoluobčanů a zastupitelů, změny majetku obce, diskuze, připomínky občanů a v různých jsme se dozvěděli například informace o výpravě oslav města, které proběhnou od 10. do 12. června. Zazněla tam zpráva starostky sboru dobrovolných hasičů z Malešova, zpráva předsedkyně osadního výboru z Malešova a byla tam krátká informace o řešení dluhu na nájemném vůči městu. Celý záznam, který trvá 4,5 hodiny, můžete zhlédnout na webových stránkách města a zápis z tohoto zasedání je vyvěšen taktéž na webových stránkách a ve vývěsce městského úřadu. Jak jste si jistě všimli, začal nám opět pravidelně fungovat svoz zeleného odpadu. To znamená, že 1. dubna jsme začali a budeme pokračovat a to 15.4. bude přistaven valník městského úřadu do Velešic a následně o víkendu 22. až 24. bude přistaven kontejner na Malé náměstí a valník bude opět v Litoměřické ulici. Tímto bych vás chtěl ještě požádat, abyste opravdu dávali do těchto kontejnerů nebo na ten valník pouze biologicky rozložitelné odpady, ne hlínu, kamení a jiné substráty, které tam nepatří. Tímto vám děkuji a loučím se s vámi, těším se na další vysílání. O oslavách našeho města, které budou probíhat v termínu 10. až 12. června letošního roku, jste ji zajisté slyšeli. Několik slov k tomuto tématu nám řekne předsedkyně Komise pro oslavy Irena Nádvorníková. V dnešních dnech začíná mít program oslav už konečnou podobu, a tak si můžeme říct několik podrobností. Pátek začne program v 15 hodin otevřením dětského hřiště základní školy a mateřské školy Hoštka. V základní škole a mateřské škole proběhnou také prohlídky školy, a to v 15 a v 17 hodin. Od 15 do 18 hodin proběhne výstava zemědělské techniky v podniku Agro Hoštka AS. Ta proběhne u dílen. Od 16 do 19 hodin bude na sále radnice probíhat setkání rodáků. Program bude úvodní slovo starosty, něco o historii našeho města, krátký film o našem městě, ocenění občanů. Od 17 hodin do 19 hodin nám k poslechu a tanci zahraje skupina Impuls. Mimo to na sále radnice proběhne výstava fotografií a výstava myslivosti. Budete mít také možnost zakoupit si upomínkové předměty. Od 17.30 proběhne na kynologickém cvičišti Voříškyáda a v 18.30 proběhne otevření nového kynologického cvičiště. V 19 hodin se na prostranství u tenisových kurtů představí hasiči s hasičskou technikou a požárním sportem. V pátek od 16 do 24 hodin se naše město připojuje k celorepublikové akci Noc kostelů. Otevřen bude kostel na Nebevzetí Panny Marie, kde budou probíhat prohlídky a každou celou hodinu proběhne přednáška paní Vlasty Klekerové. Otevřený bude i kostel svatého Otmara, který si budete moct prohlédnout. Od 20 hodin do 22.30 proběhne Fusion Event na náměstí, kde uvidíte vystoupení Mima, vystoupí kapela Wolfgang Lederer, rapper Ozzy a bude probíhat videoprojekce v prostoru za přítomnosti bubeníků a umělců. Sobotní program zahájí v 10 hodin mše svatá v kostele svatého Otmara.
Zde proběhne i svěcení vyšívaného znaku města. Od 11 hodin zahájí provoz dobové tržiště na náměstí. Představí se vám i historická řemesla jako svíčkář, pletení ze slámy, dráteník nebo sklář. Na náměstí také budou atrakce pro děti, aquazorbing, elektrický bík nebo skákací hrad. Od 12 hodin do 22 hodin bude program probíhat současně na hřišti a na náměstí. Užít si budete moct 3D střelnici v životní velikosti, sokolníky, pravěká řemesla, taneční vystoupení, dobovou muziku, hudební workshopy, pravěký tábor, pravěké hry pro děti nebo gotické hry pro děti, katovské řemeslo. Několikrát proběhne vystoupení s tématem pravěk a několikrát vystoupení s tématem rytíři. Vystoupení bude i v duchu 30. let. Od 19.30 nás na fotbalovém hřišti bude bavit skupina Kabát Revival. Ve 21.30 proběhne ohnivá show a barokní ohňostroj. Ve 22 hodin započne taneční zábava na sále radnice, která potrvá až do 2 hodin do rána. Na této zábavě nás čeká i půlnoční překvapení. V sobotu od 1 hodiny odpoledne až do 6 hodin večer budete mít možnost shlédnout výstavu fotografií a prodej upomínkových předmětů, který bude probíhat v obřadní síni městského úřadu. Celý sobotní den probíhají také třetí kvalifikační závody Extreme Trailu na ranči Osada Ježkův Mlýn, kam se můžete zajít také podívat. Nedělní program započne v 10 hodin poutí v kostelíku svatého Antonína Paduánského ve Velešicích. Tady mimo mše proběhne i požehnání všem, kteří přijedou na kolech či motocyklech. Od 10 hodin začne také program na fotbalovém hřišti. V 10 hodin se hrají fotbalové utkání starší žáci TJ Sokol Hoštka s Terezínem. Od 13 hodin se nám představí tzv. Létající trenéři. Ve 14.30 bude přátelské fotbalové utkání přípravek Hoštka Liběšice. 15.30 fotbalový freestyle, 17 hodin fotbalové utkání dospělých TJ Sokol Hoštka s týmem Zračic. Ve sportovním centru budou probíhat od 2 hodin odpoledne aktivity pro nejmenší s mateřským centrem Mája a od 16 hodin připravilo sportcentrum dětskou diskotéku. Tímto budou oslavy našeho města končit. Doufejme, že nám jde počasí a všechny vás ještě jednou srdečně zvu. V několika záběrech zavítáme na plavecký bazén v Roudnici nad Labem. V letošním školním roce zde absolvují svůj plavecký kurz, tak jako každoročně, děti z naší mateřské školy. V letošním roce se také poprvé zúčastňují těchto kurzů i děti z třídy přípravné. Několika záběry se podíváme, jak si vodu užívají. Nyní pro vás máme blok pozvánek. V sobotu 16. dubna pořádá město Hoštka jarní zábavu se skupinou Jack Daniels Band. Zábava začne ve 20 hodin na sále radnice. A vy si již nyní můžete zakoupit lístky v předprodeji za cenu 70 korun v kanceláři městského úřadu. 30. dubna se koná tradiční pálení čarodejnic. V Hoštce se koná na ranči Osada Ježkův Mlýn a na Malešově na návsi.
Další pozvánky jsou na fotbalová utkání našich týmů TJ Sokol Hoštka. V pátek 22. dubna v 17.30 bude hrát Stará garda s týmem Spodlusk. V sobotu 23. dubna v 10 hodin dopoledne se hrají svůj zápas mladší žáci s týmem z Pokratic. A v sobotu odpoledne v 17 hodin budou hrát dospělí s týmem z Vraškova. Celý fotbalový víkend bude zakončen v neděli 24. dubna v 10 hodin dopoledne, kdy budou hrát starší žáci s týmem ze Straškova. Na všechna fotbalová utkání jste srdečně zváni. Na fotografiích si představíme i další z našich jubilantů. 30. března oslavil v kruhu své velké rodiny 80. narozeniny pan Josef Schenfeld z Malešova. A 1. dubna jsme přišli popřát také k 80. narozeninám paní Haně Svatošové z Hoštky. Oběma oslavencům přejeme pevné zdraví a osobní pohody. O velikonoční neděli 27. března proběhla na ranči osada Ježkův mlýn další z již tradičních akcí, a to velikonoční zajíček. Dopoledne vyrazili jezdci na koních na okružní jízdu, kde je čekalo několik úkolů, a akce se mohli zúčastnit také ostatní, kteří se vezli na vozech taženými koňmi. Na závěr dnešního vysílání si pustíme záběry z hasičského plesu, který proběhl na sále radnice v sobotu 19. března. K tanci zahrála skupina Vivason Kvíti Vávry, nechyběla bohatá tombola a doprovodný program. Účastníkům plesu se představili tanečnice Claymore Ladies a velký úspěch sklidila skupina Pole Dance Roudnice nad Labem. Nejsi
Taky děkuji. Paráda, opravdu Ondra. Jsou přímo mexický moment.